lidi, tak to můžeme přilepit. Vlastně v minulém díle už by se to nestihlo, bylo by to příliš dlouhé. Tak jo, takže jdeme na to. Takže lepidlo sem. Výborně. A radši dáme je lepidlo semhle, tak. Přilepíme, tak. Takže teďka dáme lepidlo tady. Tady, tak. Tak, a teď se dá lepidlo sem, tady na ten kraj a semhle. Jo, taky musím dát lepidlo semhle. Výborně. Tak, podržíme. A necháme zaschnout tak minutu. No a vlastně úplně. Takže, to je bylo. Tak a teďka přilepíme tu druhou stranu. Takže. Lepidlo sem. Sem. Malý kousek. Ježišmaré, no malý kousek, ne tolik moc. Ježišmaré. Takže. Sem lepidlo, to je 16, jo, takže, přilepíme, teď nasadíme kolo, a lepidlo sem, a sem, tak. Výborně. A teďka vlastně obě dvě části podržíme. Tak jo lidi, tak jdem přilepit ty boky. Takže tenhle přijde sem. Druhý přijde na druhou stranu. Takže. Tak. Takže. Tak. Tak. Takhle. Tak. Tak. A přilepíme. Tak to by bylo. Takže to teďka podržím a přidám lepidlo i semhle, abych mohl přilepit i tu druhou stranu.
Tak. Výborně. A přilepíme druhou stranu. Kouš. Tak. Tak, a teďka to podržím, řekněme tak na 5 minut. Takže, vlastně zbývá už jenom poslední věc. Zbývá ještě jedno barvení, protože když dám toho Churchilla na světlo, tak to na několika místech vypadá, že to není vůbec nabarvené. Stejně ta věž na světle vypadá jak asi zamazaná, takže to... Ještě nabarvím. No a teď vlastně se vrhnu na ty figurky. Takže tady jsou figurky dvou vojáčků, tady jsou figurky třech vojáčků a toho chlapíka s tím vozejkem. S tím vozejkem to se asi udělám tak, že ho přivážu. Já jsem na ten zadek přilepil palivovku, ale to mně přijde trošku na hlavu mít palivovku na zadku, když ten Churchill to i když jako hodilo by se, kdyby tam měl vozejček, tak ten by se hodil. Tak jsem se rozhodl, že tam přilepím ten vozejk s tím, že bych ho ještě tady, jak jsou ty dvě auška, tak vlastně, že bych ho zavázal. Počkat, tady bych měl mi dal ještě jeden ten držák. To on tu není, to je... To je divné, to je... Jo, tady je ten držák, výborně, mám ho. Tak. Takže nasadíme držák, výborně. Tak. No a tady pak přilepím ještě ty pásy a ještě ty světla, no. To už jsou doplňky, o tom už nemusí být, když se tak vezme barvení. A nebo udělám jednu věc, nebudu to tam vůbec... přidávat. Hopla. A je to. Oh, co to tam pro vás zůstalo na tom zadku. Ajaj, teď jsem to tady urval na té jedné straně. Do prdele práce. Ten pták se mi zase směje, jo. No, takže vlastně bednu jsem zrušil úplně zbytečně, když se tak vezme. No tak jo, s touhle bombonkou učíme tento.